Hokejisté Mladé Boleslavy porazili v šestém kole baráže o extraligu Chomutov 2-1. Zápas sledovali 4000 diváků. Hosty poslal do vedení ve druhé minutě Bartečko. To ale domácí nezlomilo. Hráli výborný hokej a už v šesté minutě vyrovnal Ovčačík. No tak vlastně tam šlo o to, že jsme si to s Brožákem vyměnili v rohu a pak už vlastně jsem vybrusil na střed a kluci šli výborně přes bránku a zaclonili golmanovi a propadlo to do brány. No, takže těch situací měli hodně, teďka takových, nespadlo nám to tam a na tréninku nám to padalo a dneska ráno jsme to otočili, nešlo nám to na tréninku, jsme říkali, půjde to v zápase, takže to vyšlo, jsme rádi. No. Snad jen ve druhé třetině dokázal Chomutov minimálně srovnat hru, góly ale nepadaly. Ve třetí třetině šli bruslaři opět za vítězstvím, ve 48. minutě rozhodl Jarůšek. Tak určitě to bylo vyrovnané utkání, žádný tým nechtěl pustit metr ledu, takže tam bylo hodně soubojů a podařilo se nám to urvat, takže jsme za to rádi, máme 3 body, dneska se hrálo hodně, protože Chomutov byl před námi a teď se nám je podařilo přeskočit, takže jsme rádi za výhru. Baráž je v polovině a Boleslav se vyhoupla do čela tabulky. S tím panuje velká spokojenost. Spokojenost, nespokojenost, prostě sbíráme bod po bodíku, takhle musíme jít dál a věřit tomu, že se to letos povede. V úterý do Mladé Boleslavy přijede Kladno, v pátek Olomouc. David Klesa, první boleslavská Ško Energo Arena.